Ahoj, jsem O2 Guru a v prodejně vám radím s nejnovějšími vychytávkami. A teď i s výběrem telefonu. Samsung Galaxy A50 s trojitým fotoaparátem, snímačem otisků prstů v displeji a super výdrží baterie mají naši zákazníci o prázdninách se slevou 1000 korun. Chytrá síť O2. Líbí se vám naše videa? Klikněte na tlačítko odebírat a žádné chytré tipy vám na YouTube již neuniknou.